Milí Jihočeši, dnešek začínám dobrou zprávou. Od dnešního rána běží vysílání pro seniory na Jihočeské televizi. Takže v těchto dnech, kdy máme pocit, že nám všechno padá na hlavu, dívejte se, zapojte se a já věřím, že společně nám bude lépe. K situaci kolem čísel dneska bude hovořit paní Květoslava Kotrbová, takže já ta čísla uvádět znovu nebudu. Jenom řeknu, co zajímavého nám z těch čísel vypadává. Vypadává nám například to, že ta pětidenní lhůta od nakažení po ty první příznaky se ukazuje jako typická. Takže pokud se setkáte s někým, kdo by mohl být rizikový, třeba do 5 dnů budeme vědět. Druhá věc, která se nám jasně ukazuje, a paní Kotrbová o tom bude mluvit podrobněji, jsou přenosy v rodině. A já musím říct, že znovu upozorňuji na ta rizika těch přenosů v rodině. A to zvláště v případech, kdy v rodině někdo vyjíždí za prací do zahraničí a někdo z rodiny, ať je to matka, přítelkyně, pracují ve zdravotnictví nebo v sociálních zařízeních. Dochází pak k riziku pro mnoho lidí a neříkám teoretický případ, mluvím o případech konkrétních, které se už staly. My rozjíždíme další testovací místa. V těch analýzách vzorků máme v současné době v chodu už 3. Česká Budějovice, České Budějovice, Akademie věd a nově začaly analyzovat vzorky z Trakonice. A já jsem požádala o pomoc pana premiéra v situaci, kdy v Písku máme jak přístroje, tak odborný personál a byli bychom schopni analyzovat, jenom nám chybí ten příslušný certifikát, takže doufám, že brzy budeme mít 4 testovací místa. O víkendu a po víkendu dorazily 2 dodávky ochranných prostředků. Byly to dodávky z těch velkých letounů z Číny. Ta první je z 90% rozebraná. Byly to dodávky pro naše praktiky, pro zubní lékaře a tak dál. A z té druhé máme vybráno 50%. Zítra by mělo přijít 57 tisíc litrů dezinfekce, takže naše krizové sbírá požadavky na pomoc při dezinfikování těch prostor. Já bych při této souvislosti chtěla upozornit na jednu věc, která se týká nejen dezinfekce, ale i ochranných prostředků. Prosím vás, pokud máte nějakou zázračnou nabídku na koupi respirátoru za 800 nebo za 1200, velmi zvažujte. Jednak je cena velmi přemrštěná a jednak to není trvalá ochrana. Je to záležitost jednoho dne maximálně, ani to ne. A stejně je tomu i u té dezinfekce. Takže se děje to, co se dálo vždycky v takových krizových letech, že někdo chce na té situaci, která je neradostná, prostě vydělat. A teď přejdu k těm radostnějším věcem. Plánujeme ve školství, jak se budou odehrávat přijímací zkoušky a maturity. Vláda dala jasné pokyny, 14 dní po otevření škol by měly proběhnout přijímací zkoušky. Maturity 30 dní po otevření škol, my ty přijímací zkoušky chystáme tak, že bude uděleno ředitelské volno, aby školy byly prázdné a abychom mohli vlastně rozdělit ty lidi nebo ty děti po malých skupinách, abychom se nevystavovali riziku. Důležité opatření přijde v dopravě. Od 27. března Jindřichohradecké místní dráhy omezí svůj provoz o 40%, nebo zrušíme 40% těch spojů. České dráhy a GV Train budou o 21,5%. Souvisí to s tím, že nám počet cestujících poklesl zhruba na 15%. Víte, že jsme o tom mluvili už na začátku týdne, takže to opatření je připraveno. V podstatě pojedeme na nedělní jízdní řády.
a ty, ty spoje, ten jízdní řád bude posílen o spoje do zaměstnání a ze zaměstnání. Informace o jízdních řádech by měly být všude kolem těch dopravců. V podstatě omezíme o 3604 kilometrů těch spojů, ale myslím si, že je to 19% a při tom poklesu na 15% bychom si každý ten svůj spoj měli najít. Snažíme se řešit ty věci tak, jak přicházejí. Pomalu z toho chaosu, který byl na začátku, se dostáváme do systému. Trošku to bolí a já při této příležitosti si dovolím použít slova jednoho jeho českého aforisty, který je velkým talentem, a já spolu s ním mohu říct, že vím, že nic nevím a i o tom pochybuji. No, s ohledem na to, že už týden existuje a funguje ve Strakonicích odběrové místo na diagnostiku koronaviru, tak od včerejšího dne centrální laboratoře pod vedením primářky Šimečkové rozjeli certifikovanou metodu na PCR diagnostiku přímo laboratorní. Takže ve Strakonicích v současné době je třetí pracoviště v Jihočeském kraji, které funguje, je to po nemocnici České Budějovice a po pracovišti v akademii. A tohleto pracoviště má kapacitu 50, 60, možná i 70 vzorků denně. Svážet budeme nejenom ze Strakonic, ale pravděpodobně i z Prachatic, tak jak se teďka domluvíme, a možno i z dalších oblastí, až vytvoří teda se v okolí další odběrová místa. Já bych jenom chtěla rodiny těch, kteří pracují v zahraničí, v Rakousku nebo Německu, kde je ten výskyt skutečně velmi vysoký, upozornit na to, že je třeba i v rámci rodin dodržovat karanténu. To znamená používat roušky, v zvláštním režimu mít nádoby, nejlépe vždycky v myčce. Ten, který výjíždí do zahraničí, aby měl svoje nádoby, aby skutečně dodržovali všechny pravidla karantény v tom smyslu, aby se nám infekce v rámci rodin nešířila, protože tak, jak to vidíme v tom nárůstu těch pozitivních případů, tak ve většině případů jsou to buď ti, kteří pracují v zahraničí, anebo jejich rodiny. O to bych velice moc za hygienickou službu prosila. Takže Prachatická nemocnice ode dneška rozšiřuje další testovací místo v rámci jihočeských nemocnic, takže kromě Budějovic, Strakonic, Táboja a Jindřichova Hradce i Prachatice otvírají a jsou připraveni testovat pacienty s podezřením na koronavirus. To znamená, pokud budete mít žádanku od praktického lékaře, od hygieny nebo od jiného lékaře od nás, můžete přijet k nám na testování. Je to u zadního vchodu v Prachatické nemocnici každý všední den od 8 do 14 hodin. A ideální, když nám zavoláte předem a nahlásíte se na telefonním čísle, které najdete třeba na stránkách Prachatické nemocnice nempt.cz.